ty vole, to se mi ještě nestalo, málem jsem se podlil, jak to házelo, a málem jsem se pochcel strategickým plácnou vozem jak s pytlem brambor. Buenas retardes. Jsem v centru Mexico City, který osobně nějak zvlášť nemusím, tady to historický centrum, ale jednu věc tady udělat můžu. Můžu se podívat, jestli někde seženu respirátor. Víš, co nechápu, jak to tady ti Mexičani mají vymyšlený, vole. Vždycky prostě mají všechny obchody od jednoho druhu nasádlený jeden vedle druhýho. Takže když potřebuješ něco, tak musíš jít vždycky hroznou dálku, než přijdeš do toho správného jako neighborhoodu, jo, podívej se. Tady třeba prodávají všechno kolem muziky, jo. V ulici vedle bylo všechno kolem hader. A tak, já hledám lékárnu a ty budu určitě někde pokupě. Vyrazil jsem si takhle odpoledne po Mexico City koupit nějaký dárečky, to znamená, že běhám po lékárnách a hledám roušky, abych ti taky mohl něco přivízt, jo, ze světa. Vyrazil jsem si nakoupit pár suvenýrů, ale ne tamhle do tržnice, ale tamhle do lékárny. Ale roušky nemají ani tady, vole. Je to po celém světě. Čeče, ani tady ne. Tohle za mnou je světový unikát, jo, tohle je světelná křižovatka, kde všechny světla svítí a přesto ještě navíc k těm světlům dopravu řídí dopravní policajti. Hele, tamhle občas si tak jako písknou, když je to potřeba urychlit. Jsme v největším městě západní polokoule a nikde nemají roušky. Hele, ale když se podíváš okolo, tak to lidi nenosejí. Jediný, kdo má občas roušku, jsou lidi v gastru. Tyhle ne ovšem. V některých místech v Mexico City jsou to samý lofasy, koukej. Tamhle týpek v Paříži za mnou mě aspoň vysvětlil, že mají jenom takový ty úplně nejobyčejnější ústenky, jako jo, jak se jim myslím říká. Ale pořádný respirátor nic, ty prej jsou vykoupený. Čověče, ani tady nic a to je fakt pořádně velká lékárna. Tomu říkám, zelená fasáda, hele, je pořádně zelený. Jasně, že jsou všechny pohromadě, hele, koukej. Nosarko, Paris a tamhle vzadu jsou další dvě nebo tři. Všechny pohromadě a nikde nemají respirátory, hele, ani tady ne, nikde prostě, nikde nemají, ani tady ne, nikde. Čověče, tak to už je pátá lékárna, ve který jsem byl a ani tady nemají roušky. Akorát protože týpek mluvil anglicky, jak mi vysvětlil, že to tady všechno vykoupili Číňani a v celém Mexiku si tady nemám šanci. Takže jedu domů bez roušky. Nebudou dárečky. Mural. To je španělský výraz pro tyhle úžasný nástěnní malby, který v Mexiku úplně hrozně moc frčí. S naším dnešním příběhem to vůbec nějak nesouvisí, ale protože mě se líbí, tak se na něj se mnou podíváš. No, jak vidíš, spousta úsilí kvůli úplný blbosti. Kdybych místo toho radši scháděl nějaký šňupec anebo nezletilou štětku, bylo by to možná víc randy. Ani tady ne. Hele, konečně někdo s rouškou, dívej, konečně někdo s rouškou. Možná můj čornu. Nakonec jsem našel ty úplně nejobyčejnější v tomhle krámě s doktorskýma potřebama. A když jsem pořídil, co jsem potřeboval, rozhodl jsem se roušce ukázat úžasný historický centrum tohohle obrovského města. Palacio Nacional. Katedrál Metropolitana de la Ciudad de México. Národní opeřený had a orel. Vchod do metra. Základy pyramidy, kterou Španělé rozebrali, aby z ní mohli postavit tu katedrálu, co je hned vedle. Pak jsem vzal roušku na nákupy. Takových věcí za jeden den vyhládl nám, tak jsme zašli na večeři. A protože byla opravdu legrace, zašli jsme si po večeři ještě na pár pivíček, to aby byla rouška povolnější. Tady vidíš, kolik legrace si jako dobrodruh v Mexiku užil? Tak doufám, že se ti to líbilo. Neváhej lajkovat, odebírat, sdílet a komentovat a já zase příště něco natočím. Tak zdar. A nezapomeň se kouknout na starší videa, jestli jsi ještě nevidělo, milé obecenstvo.